Zdár, já jsem Čeněk a tohle je pomsta Erikovi za to, že na mě minule vyslal vražedného stopaře. Tady to je. Pěšovu! Dělí pinky, vole! Domluvil jsem s Erikovým bráchou, aby mu dal na narozeniny voucher na vyhlíkový let a zajistil jsem tady kamaráda Tomáše, který je zkušený pilot, aby mu ten vyhlídkový let pořádně osladil. Erik nemá absolutně tušení, že jsem tady. Tomášovi jsem dal šumovou tabletu, jestli ji dal do pusy, aby mu začala týct slina a aby předstíral, že má záchvat, a Erik to asi bude muset dořídit sám. Tady se asi posede. Vypadá, že Eriček už nám jde na přistání. Ven, jak to otevřu? Jak to otevřu? Jestli mu to, jestli mu chcete sdělit zážitky, tak k***a tohle, ty vole. Jaký bilet? Zvládl to? Já myslím, že je v pohodě. Jsi dobrý? Jsi dobrý? Eričku, ježišmarja, pomstička, ne? Jsem b***. Jsem b***.